Chcete přivítat jaro netradiční dekorací? Pak si můžete vyrobit věnec ve tvaru takovéhleho ptáčka. Pojďme se podívat, jak na to. Nejdřív je potřeba vyrobit si korpus. Hlavičku můžete vytvořit z březových větviček. Odkaz na video s podrobnějším popisem, jak vytvářet korpusy, najdete pod kartou vpravo nahoře a také ho dávám do popisu tohoto videa. Jelíčko a křídlo můžete vyrobit například z jabloňových výhonů anebo ze silnějších výhonů košikářské vrby. Na zobáček jsem použila větvičku rozvětvenou do vidličky. Vše už stačí jenom zvázat drátkem v těchto místech. Teď už chviličku vidíte, jak navazuji na hotový korpus rostliny. Vybrala jsem buxus, řečťan, různé druhy barevných tůjí a vřecovec. Rostliny navážu po celé vrchní straně hlavičky až po první spoj korpusu, potom pokračuji přes hřbet až ke křídlu a na to použiju delší tůje jako pírka, jak uvidíte za chvilku ve videu. Tady v tom místě navážu větvičky tak, aby měly konce na opačnou stranu a vzniklý spoj pak nakonec přelepím mechem. Na zadní stranu zad stačí navázat jen jednu větvičku tuje a u ocásku postupovat obdobně jako u křídla. Na zbylou část korpusu stačí už jen dovázat mech a ptáček je hotový. Na příští pátek pro vás připravuji tvorbu čtyřlístku, která je velmi jednoduchá, ale výsledek ten stojí za to. Tak pokud jste tu poprvé, nezapomeňte se přihlásit k odběru, pokud se vám video líbilo, dejte mu like a já se budu těšit příští pátek zase na shledanou.